italiana? Era. Svoboda la. Pokračujte rovně. Tady bych neměl co dělat, tady jsme asi v parku. Ale to předůle nebyla žádná. A tady doprava, jo. Nějaká blbost, ne? Metrů doprava, jo, no k tomu to já nejedu, si půjdu do nejčvíš cesty. No už jsem to přejel. Odbočte doleva, potom odbočte doleva. No tak na to já seru a jedu do hajzlu odsáď. Seru na to, jedem domů. Se s tím srát nebudu. Jedu domů. Je to sere. Měl jsem jet normálně dolů a nazdávku.